Přátelé, vítám vás v Hangáru 19, k velkém rodinném a komunitním centru. Při pokračování našeho pořadu o životě zajímavých osobností devítkového regionu. Dnes s novinářem, autorem knih o Dakaru, Janem Říhou. Dobrý den. Hezký den. Vy jste, mimo to, že jste novinář a autor knih o Dakaru, tak jste kbelák, taková důležitá informace. Co vám se líbí ve kbelích? Tak pro mě kbely byly taky osudová věc, zase mě ten život tam přivál. Já jsem totiž, proto jsem tady takhle ve fotbalovém, trénujeme tady s klukama kbelský fotbal na Spartaku, tak vlastně já jsem tady začal hrát fotbal, no a tenkrát se tady objevila možnost koupě rodinného domu a pán už měl kupce a já jsem mu řekl tu větu, že chci do kbel, že tady hraju fotbal. A on říká, fotbal? No to mě baví, tak já vás v té prohlídce předsunu před toho prvního, no a díky tomu jsem se stal kbelákem a kbely jsou taky návykový, tak to víte. Také jste nejvíc asi znám z toho, že teď působíte na TV Prima, kde máte pořád autosalon. To je docela rozdíl mezi autosalonem a Dakarem, anebo je to stejný? No já se vždycky do těch věcí pustím po hlavě, ten život mě vždycky nějak nasměruje. Mě všechno vlastně baví a to, co mě baví, dělám rád, takže vlastně mám v životě štěstí, že se vždycky ten můj život vrtne někam a teď je to televize, předtím jsem dělal dlouhou dobu v rádiu, kde působím teď taky externě, no a všechny tyhle ty etapy mýho života mě nasměrovaly třeba k Dakaru, nasměrovaly mě třeba ke Camel Trophy, což byl takový závod, který už dneska taky neexistuje, ale mohl jsem se podívat na Borneo, do Mongolska. A všechno to byly skvělé životní zážitky a člověka to prostě někam vždycky takhle ten život nasměruje. My se ke Camel Trophy ještě dostaneme. Mě by v tuhle chvíli zajímal hlavně ten Dakar, protože to je taková záležitost, kterou já si pamatuju z dětství. To byla vždycky rally Paříž-Dakar, pak se to měnilo na Arras-Dakar, Grenada-Dakar, nakonec se to udělala dakarská rally. Dakar je návyková záležitost. To je jako pro chlapy, který mají rádi rychlost, který mají rádi dobrodružství, tak je to chytné, už je to nepustí, je to diagnoza. No takže jsem tam do roku 2019 byl vlastně každý rok. Já si osobně pamatuju jedno zásadní jméno, co se týče Dakaru, a to je Loprice. Ještě potom Macháček. Ale ten Loprice, to je záležitost mýho opravdu dětství. Vy jste ho vlastně ještě Karla Loprice zažil. On jel naposledy nějak 2007, takže 2006-2007 jste zažil. Potom to převzal Aleš Loprice. Máte nějakou zkušenost? Karel je člověk, který je hrozně inspirativní, zajímavý. Je to člověk, který ne náhodou se stal dakarskou legendou, protože je to přemýšlivý chlap, je to chlap, který ví, co chce a zároveň je to strašně příjemný člověk povahově. Takže my jsme se s Karlem znali vlastně už předtím, než já jsem se dostal na Dakar a on je jeden z těch důvodů, proč jsem na Dakar jezdil, protože jako novinář jsem ho vždycky čekával i po jeho dakarských vítězstvích na letišti v Ruzyni, dělali jsme rozhovory a Karel byl ten, který mi říká, Honzo, nechtěl bys jet a vlastně mě do toho svým způsobem uvrtal. Takže Karlovi já vděčím za to, že jsem se na ten Dakar nakonec dostal a podíval jsem se tam mnohokrát. Jak jste si ten Dakar užil? Zkusil jste si to auto? Jaký ty auta vlastně jsou? Kdo na to není připravený, tak potom musí odskočit někam do křoví, protože žaludek nestíhá a tak dále, ale ta rychlost, ta akcelerace těch aut a neskutečný umění pilotů, jako je Karel, který mě svezl tenkrát někde tamhle po úzkých silničkách v lese s tou Tatrovkou a kolem vás byly stromky 20 cm a on to měl plně pod kontrolou, tak to vás osloví, to je neskutečný zážitek a ty chlapi to fakt umějí, ať už je to kamion, auto nebo motorka. Ono, projet si, nebo mít tyhle ty zkušenosti je nesmírně důležitý, jak si se nepletu, tak Karel Price byl vlastně jediný Čechem, který tuhle tu dakarskou vyhrál, pak už se to nikomu nepovedlo, ani Alešovi Loprajzovi. Co se týká kamionů, tak ne. Pepa Macháček na čtyřkolce patří k dakarským vítězům, ale samozřejmě není to moc porovnatelný, protože vítězství Karla Loprajze v kategorii kamionů, která byla daleko víc nabitá konkurencí, určitě mají větší cenu. Takže Karel je legenda.
Když už jsme přímo u té soutěže dakarské, je to dakarská, ale jezdila se jak v Africe, tak v Jižní Americe. Vy můžete porovnávat, zažil jste obojí. Co je zajímavější? Tak Afrika je něco, co nás Evropany nějak přitahuje. Vzpomínky na Afriku, krásný film. A taky ta poušť, která v podobě Sahary v tomto případě je něčím magnetickým pro nás. Neumíte to vysvětlit, protože člověk tam trpí, jsou tam písečné bouře. Já si pamatuju svůj první Dakar, kdy jsem byl zavřený ve stanu, byla obrovská písečná bouře, já jsem tam měl obrovskou krizi, říkám, co já tady dělám. A to byl pro mě takový ten zlom, kdy člověk to přežil a najednou to nějak vnitřně přijal a začal ho to bavit. Takže ta Afrika má pro Evropany svoje kouzlo. Samozřejmě tam všechno bylo mnohem složitější než potom v Jižní Americe, protože řeknu historku, případy motorkářů, který přijeli až večer a byli tak unavený, že usnuli u jídla, položili si tam přilbu, měli veškerý peníze někde v baťušku, no a usnuli a spali až do rána. A ráno se probudili a už neměli žádnou přilbu, neměli žádný baťůžek, prostě jim to ukradli. Takže ta Afrika byla specifická. V Jižní Americe to byla rally, kde byly všude dveře otevřený ze začátku. Jeho Američani milujou závody, milovali rally, takže tam všechno bylo jednodušší, infrastruktura, co se týká rally. Takže tam se Dakar dostal do takové země nebo zemí, které měly otevřenou náruč. Bylo to nový prostředí, byli jsme tam ve výškách i 5-6 tisíc metrů, byl tam najednou sníh, byly tam různý velký rozdíly teplot a tím se ta rally změnila. No ale v Jižní Americe se to po těch 10 letech vyčerpalo a už na to nebyly peníze, takže se to měnilo, takže se nakonec zase stěhovala směrem do toho arabského světa, kde jsou peníze a kde se jezdí dneska. Afrika, jak jste říkal, je pro nás zajímavá. Je ten závod zajímavý i pro Afričany? Je spousta sociálních kontroverzí v dané věci, že jim vlastně nic nepřináší, naopak přidělává jim starosti a problémy. Jak vy jste to zareflektoval? Tak určitě v Jižní Americe to bylo něco úplně jiného. Tam fanoušci byli všude. Máme zase historku kluků s kamionama závodníma, kteří říkali, že na připojování na dálnici, v podstatě už jako v rychlém pruhu, se jim věšela na auto těhotná ženská taková faninka, že prostě chtěla je vidět a tak dále. Kdežto v té Africe je to spíš o tom, že vědí, že přijeli bohatý bílý muže, jak se říká, a mají peníze, takže spíš to bylo o tom, že ty kluci žebrali, protože věděli, že můžou něco získat a tak dále. Ale musím říct, že pokud to není terorismus, jakože bohužel v Africe, potom v těch posledních letech se to objevilo čím dál tím častěji, tak i ty nejchudší byli ti, kteří pomáhali, ty lidi, ono se říká, že čím chudší člověk, tím otevřenější náruč, takže je to vždycky o lidech. Není to ani o kontinentech, ani o státech, ani o barvě pleti, vždycky je to o lidech. Takže jak v Africe, tak v Jižní Americe byli lidi, kteří byli vstřícní a samozřejmě ta chudoba z těch lidí dělá trošičku ty, kteří se snaží na té rally něco získat. Mluvil jste o incidentech na rally, vím, že byly i v 90. letech záležitosti, dokonce v 98. byla posádka, přišel celý kamion? Jo, tak tam bohužel máte i gengy, které jsou ozbrojený a polovojenský a tak dále, protože Afrika je specifická tím, že je tam takzvané kmenové vedení a že i když jsou státy, tak ty kmeny to tam vedou, takže právě z tohohle titulu se tam objevují i banditi a tak, takže se to tam stávalo a proto rally v tom roce 2008, kdy už hrozily reální útoky od Al-Kaidy, CIA na to upozornila vlastně Francouze, podle satelitních snímků, že se Al-Kaida přesouvá směrem k Maroku, kudy měla rally projet, tak vyhnali vlastně Dakar z Afriky a země jako Mali, kudy my jsme ještě jeli, už se staly dneska velmi nebezpečnýma zeměma právě z pohledu toho terorismu a ten terorismus ničí všechno, včetně rally Dakar. No. Takže proto Afrika jako kontinent zaslíbený pro rally Dakar skončila. Vy
Víte, si čuchnul i k té organizaci těch posádek a podobně. Jak je to náročné ekonomicky vypravit posádku na takovou dlenstu? Tak je to něco, co dokázalo vysát spoustu dobrodruhů, který na to v vozovkách neměli. Znám dost případů lidí, kteří si na to půjčili ty miliony, které potřebujete, a vlastně jim to způsobilo krach firmy a tak dále. Já tím, že jsem o tom vysílal a psal, tak vím, že jenom tak pro představu, Rally Dakar stojí třeba pro motorkáře, pokud chcete jet na slušný motorce, řekněme 2 až 3 miliony korun, no a pak už to je všecko nahoru. Záleží na tom, jestli to chcete jenom dojet, nebo jestli chcete jet, řekněme, v polovině startovního pole, případně útočit i na přední příčky. No ale u těch špičkových jezdců, a teď nemluvím o továrních týmech, tam je to úplně někde jinde, třeba v tom mezi kamiony, tak je potřeba počítat s tím, že potřebuju 7 milionů na to, abych měl super zázemí a byl jsem schopný do té desítky se dostat. A můžeme se bavit o 10 milionech, a když se budeme bavit o továrních týmech, tak to jsou 100 miliony za sezónu, a to nejsou 100 miliony korun, ale jsou to 100 miliony eur. Pojďme pryč z dakarské. Mluvil jste o Camel Trophy. Je to specifický závod. Já si z dětství zase pamatuju, že Češi v něm byli úspěšní. Pamatujete se na tu dobu? Já Camel Trophy uvedu, mluvil jsem tady o těch náhodách životních, tak uvedu ten příklad můj, jak jsem se k tomu dostal. Kdysi, když jsem začal v rádiu v tom 94. roce, tak přišel do rádia, přišla nabídka, že můžeme jít jako reportéři na Camel Trophy, a bylo nás tam 5 reportérů v redakci a tahali jsme si sirky. A já jsem si vytáhl tu nejdelší, měl jsem to štěstí, a to mě vlastně nasměrovalo na Camel Trophy, posléze pak na Dakar, že jsem měl tu odvahu jet na druhý konec světa na dobrodružnou rally. Musím sebe kriticky říct, že jsem byl asi na to dost mladý, abych si to tak úplně užil. Dneska bych si to asi užil ještě víc, bejt v pralese na Borneu anebo v Mongolsku, nádherný přírodě. Ale Camel Trophy byla... On to byl závod a zároveň to závod nebyl. Byla to vlastně hlavně pouť, to, od čeho se bohužel dnešní Rally Dakar odklání ve prospěch úplně klasického závodu, taková Formule 1 v terénu, tak tohle byla expedice, kde se skupina aut, velká skupina aut, potřebovala dostat z místa A do místa B, všichni si pomáhali, ale zároveň u toho byly vložené soutěže. Takže to bylo strašně zajímavé, a ta trať vlastně byla nějakým způsobem vybraná, najetá, ale byla najetá třeba před obdobím dešťů, takže najednou tam nebyly vůbec mosty a soutěžící si museli, a nejenom soutěžící novináři, jak i pomáhali postavit most, aby vůbec přijeli, tak to trvalo, třeba byli jsme 2 dny na místě, než se postavil most. Takže v tomhle to bylo strašně kouzelný a zajímavý, a poznávali jste odlehlý místa ještě neskažený civilizací, takže nádherný zážitek. No a naše dvojice, Rothschild Němec, to dokázala vlastně v roce 1995 na Mundo Maya vyhrát, což je taky skvělý. Když přejdeme teda v tuhle chvíli k tomu, co vás teďkon živí, což je TV Prima, Autosalon, jsou nějaké novinky, které bychom si měli tak jako teďkon začít navnímávat, že budou do budoucna? No tak určitě, a většině lidí se to nelíbí, je tady nástup elektromobility, která nastoupí ve velkém, ať se nám to líbí nebo ne. V té já ještě nevidím takovou úplnou sterilitu, protože elektrický auta, teď jsme třeba testovali proti Ferrari, jsme testovali Audi e-tron, který dokázal třeba ve zrychlení to Ferrari na 3/4 trati pozávodit, a to auto samo o sobě nabídne ten adrenalin, byť tam nemáte ten klasický zvuk a spalovací motor, ale spíš taková ta doba, kdy auta budou jezdit sami, my budeme jenom sedět a ono nás to někam odveze, 30-kilometrovou rychlostí, protože to bude bezpečnější a bude, ty auta nebudou stát v koloně, pojedou takhle pomalu za sebou. Tak to z mýho pohledu jako řidiče je doba, který se děsím. Tak jsem si koupil auto s atmosférickým motorem z roku 2004. Mám ho tam v garáži a určitě si ho nechám a budu s ním jezdit, abych si ten jezdecký adrenalin užíval i v době, kdy tady budou jezdit tyhle ty automatické taxíky. Připomněl jste mi těma automatickýma taxíkama jednu písničku Ivo Jahelky, který zpíval o řidičích, který na
apríla si udělali vtip v tom, že předváděli to, že jsou slepí. Dokážete si představit, že opravdu budou jezdit autobusy, které budou samořídící? Jednoznačně, tak já jsem v takovém autobusu už seděl, točili jsme to pro autosalon, je to rok a půl, ty auta reálně jsou. Tam je jeden zásadní problém, proč ty auta ještě nejezdějí a autobusy. A to je právní věc. Jednotlivý státy a vůbec právníci se musí dohodnout, jak to bude s tou vinou v případě, že takový autobus auto někoho srazí. V Německu už to vymysleli, zakázali tam už dopředu v té legislativě, která ještě není dodělaná, tak zakázali to, aby takový auto kalkulovalo. Dávám příklad, půjde školka, půjdou dva důchodci a to auto si bude moct vybrat mezi tím, jestli srazí prostě děti ze školky anebo důchodci. Je to strašná situace, ale může nastat. No, tak Němci to vymysleli tak, že tam musí být ten prvek té náhody, jako je teď. Že nelze prostě jednu skupinu preferovat před druhou, byť si o tom můžeme myslet, co chceme a tak dále. Takže tam se bude muset vyřešit tenhle problém, kdo za to může. Kdo je za to zodpovědný, když někdo zemře pod koli takovýhle automatický auto nebo autobusu. Jsou lidé, kteří říkají, někde se ta elektřina musí vyrobit. Je opravdu ta elektromobilita tou ekologickou cestou? Tak když se vezme výroba fosilních paliv od začátku, od těžby až po tu čerpací stanici, kdy to pustíte do toho svého auta do nádrže, tak podle studií jednoznačně tahle ta výroba je pro životní prostředí škodlivější než výroba elektřiny. Byť samozřejmě záleží strašně na tom, jak tu elektřinu vyrábíte, ale když se vezme celá tahle cesta, tak ta elektřina je určitě ekologičtější způsob dopravy a je nevyhnutelný, aby tady prostě byla. Ale pokud si někdo myslí, že nám ta elektřina přinese, a to je ten hlavní benefit, přes který dneska elektromobilitu lidi přijímají, že nám přinese levnější provoz, tak samozřejmě to tak nebude. Budou zvýšené daně a tak jako dneska platíme daně, spotřební daně za pohonné hmoty a stojí nějaký ten peníz, tak takhle bude samozřejmě elektřina, kterou budeme nabíjet do aut, tak bude zpeněžená, takže v zásadě si můžeme představit, že to bude stát podobný peníze, jako nás dneska stojí fosilní paliva. A navíc ty elektrárny budou vědět přesně, že jste si dobíjeli auto, protože dneska je všechno propojené, takže ve chvíli, kdy píchnete ten kabel do svého auta v garáži, tak přesně vám přijde potom vyúčtování, že jste si nabíjel auto od takové minuty, jaký auto a jakou rychlostí nebo jakým napětím a tak. Takže bude to dobře zpeněžený, ale bude to čistější provoz. V České republice jezdí spousta zajímavých aut. Které byste si vybrali? No, já jsem si koupil právě auto s atmosférickým motorem, kabrioleta, jak jsem říkal, z roku 2004. To je ta doba, kdy pro mě ty auta byly zajímavý, ten atmosférický motor, ale těch pěkných aut je spousta a nemusí být vůbec drahý. Já si tady nemusím hrát na to, že jsem za to utratil Majeland. Mě to auto stalo 110 tisíc a udělá mi velkou radost a krásně se s ním svezu sportovně, protože je lehký, je to zadokolka, dá se tomu stáhnout střecha, je to v dobrém stavu, budu o to pečovat, takže si to ponesu ještě do té doby, kdy budou jezdit ty autobusy, o kterých tady mluvíme, a těch aut je spousta. Já to řeknu jinak. A platí to jak o autech, platí to o Dakaru, o těch zážitcích, co jsem zažil. Řeknu divákům, běžte si za svým snem. Běžte za tím, co vás baví, takže když si vysníte nějaký auto a je to věc, která je rozumem zdůvodnitelná, nezadlužíte se do smrti, ale koupíte si nějakou radost, tak to udělejte. O tom to je. My jsme v Hangáru 19, což je kbelský komunitní centrum, kde by se mělo docházet k setkávání napříč generacema. Když bych si vás dovolil pozvat za nějaký čas na nějakou přednášku nebo na nějakou aktivitu, přijal byste? No, 100% ano a rád. Bude mi ctí. Vám děkuji, že jste se dívali a vám, že jste přišel. Ještě jednou děkuji. Já moc děkuji za pozvání a vám za pozornost.